Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjko. A dneska tady další videjko s dobrodružňáku Smaky. Česík. A hlavně dneska lidi jsme v Twilight Forestu a konečně jsme získali pérko. Jo, ty jsi byl na druhé straně, já čumím celou dobu na druhou stranu. Nevadí, já jsem se otočil. Konečně jsme získali pérko z toho Havrana, aby jsme mohli udělat mapu pro nějaký ty bossy a celkově všechno možný. Takže jo, Maky teďko vycraftí a budeme mít konečně pérko. Mapu. Prošli jsme strašnou... strašnou lokaci a pak jsme se sešli s Vendou. Ano. Což bylo strašně divný. Ale jdem to zkusit. Jinak lidi, tady máme portál a já jsem to procházel celý až takhle. Tady máme draka novýho, jsem našel. Jo, chápete to? Já jdu a najdu samý baráky. Samý baráky a Vašek. Samý draky. To je zákon schválnosti. Ano. Ne, já jsem našel draka holku. Pozor. Takže možná bychom se ho potom mohli někdy zabít. A že bychom z něho měli teda konečně dračí vejce, což by bylo super. A pak jsem našel nějakého dalšího draka, který nevím, co je, jestli to je holka nebo kluk, takže to musíme zjistit. Takže Maky, pravým tlačítkem a máme magickou mapu. Super, co tam vidíš? Hele, koukám, že... Jsme na kraji mapy. Ne. Škoda. Když půjdeme tímhletím směrem, tak bychom měli narazit na Nagu. Jdem tam. Já to čekal. No, takže jdeme teda na Nagu, lidi. Pokud se nám to podaří, tak snad jí dneska dáme. Jinak tam ten labirint. Jo, když najdeš nějakého Havrana, tak ho picni, jo. Ty ale zrovna koukám, tady teda je to znamená to černý Maky. Tak to obejde. Do prčic, tak to sama? Ne, já vím co, my musíme nejdřív zabít liče. Jo, to bude ono. Podle mě nejdřív lič. Dobře, a když tady to je znovu taky takový hnusný. Ale když to projdem, tak to podle mě bude v pohodě. Tamhle zrovna už vidím toho liče, takže jdeme teda za ním. Já si myslím, že on bude někde uprostřed, no. No, tamhle vidím ten jeho hrádek. Ne, to je ono. A jo? Ne, pojď sem. Vidíš to? Vidíš to zelený? No, vidím zelený. Ty kostky. No, to je o čem jsem mluvil, že my jsme tam nemohli dělat vůbec nic. Jo, tak my ho musíme najít, ne? Ale já mám dojem kvůli tomu, že my jsme právě v té lokaci, kterou právě my zrovna nemůžeme teda jako nic dělat, takže my to musíme jenom projít. Oh, on je až za touhle lokací, takže uvidíme, jak to dopadne. To je hustý. No, lidi, samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte, když chtěl 800 lajků, bude to fakt parádička a držte nám palce, aby jsme se teda v tomhletom těžkým světě nějak zorientovali. A tady máme hrozný hunger, nám to tady dává, ty kráso. No jo, ale jsem skoro zatím. Já se musím rychle najíst. Já jsem zatím. Paráda. Takže počkej, já si radši portu. A najím se taky. Makoušek. Tak, jo, paráda. Fakt, že na Féra to byla lokace jenom, ve které jsme prostě nemohli nic dělat. Tak nám to tam házelo prostě tyhle ty efekty, takže my to sem najíme a budeme tam do tohohle liče podělanýho, který nám teda odemkne něco dalšího. Tak jo, Maky, jdeme na něj, jsi připravena? Ne. Jak ne? No, ne. Jak to, že ne? No, ne. Sakra. No, nevím, jestli jsi viděla, jak se bojuje s ličem, Maky. Jo. Ne, počkej, ne, vidíš to taky? Co? No, pojď blíž. Ty zelený kostky. Je, tam to je taky, yeah. No, ale to je nejhorší, my tam nemůžeme nic dělat. No, tak musíme najít něco jiného. No, mi řekni, ale co? Co musíme udělat jako první, aby jsme mohli jít na liče, jo? A nebudeme to mít napsaný někde? Já právě nevím. Ono tam je něco s tím beranem. Já se v rychlosti kouknu. Nemáme tady dokonce i nějaký příklad Wild Hunt, to ne. Já si pár říkám, jestli tady náhodou nemáme něco jako, co se týče jako toho Twilightu, jako nějaká questline a cokoliv, ale nevidím tady vůbec nic, co je to nejhorší. White Magic, ale Black Magic. Já si nepomůžu. A maně u těch draků tam toho je taky hodně. U draků. A je tam i tetan. No, tak koukám nic. Jo, myslíš v těch advancementech. Aha. A mě to s tím beranem. Jako, abych se přiznal. Tady na to koukám. No.
máme v těch advancementech, to je po pořadě, že máme teda udělat to pírko. Pírko máme. Teďko by se nám měla odemknout Naga. Slay the Naga in its forest courtyard and obtain a Naga scale to overcome the barrier magic surrounding the Lich Tower. Jasně, takže my na Fera fakt musíme teda tu Nagu zabít. No tak jdem na Nagu, já to teďka opešla celý. Jenom na to koukám, kde přesně ta Naga je. Mám draka. Maki je šťastná, že má draka, já teda koukám, tamhle taky mám draka, Maki, takže v klidu. Buď ticha, to nikoho nezajímá. Aj bože můj, dobře, takže dneska asi dáme dva bose. Dneska bychom teda dali Nagu a asi rovnou zároveň toho Liče, protože Lich bude podle mě úplně v pohodě, to já si pamatuju tady, kdy jsme ho dali. Jo, on možná bude tady. Maki, pojď za mnou, mám tady tu Nagu už. Já chci draka. A ježíš draka dobře, potom. Dobře, počkej, kde seš na mapě? Asi se portní. Jo, to bude lepší asi. Jo. Zatím teda já to na mapě, ho to ještě někde přede mnou, furt musíme tím a tím směrem. No jasný, bude to, budou jo. Tam ty krásné kostky Nagy. Tady, hele. Jo, vidím. To je ono. Jdeme na to. Vím, že ta Naga se dá obechcat tím stylem, že se nějak tam jako stačí nějak jako prostě nějak jenom zakopat a prostě jim do ní budeš flákat. No jasně, ona ale rychle běhá, jezdí nebo plazí se. Jo, jo, jo. Nebo vlastně co to dělá. Chápu, Maki, víme, co myslíš. A už se mi tam ukázala, no jo, no, ale můžu, já po ní můžu střílet i šípama. No můžeš. Wow, to je strašně rychlá teda. No dobrý. Teďka, ona bude rychlá, až bude malá. Hele, tak budeme po ní střílet a čau. Můžem. Aká teda, abych se trefil. Jo, náporu mě asi. No, nechceš po ní zkusit střelit tím ledovým šípem? Já už ho nemám. Maki už ty má ledový šípy. To je a špatný, by ale... musí střílet do té hlavy. No, nechci říkat, ale my dáme takhle pev v pohodě. Ona je jednoduchá. Ona je bugnutá. A ona je jednoduchá. Koukám. Ona je i normálně jednoduchá. Tak pojď na go. Už nemám šípy. Yes. To bylo dobrá trafej! Počkej, co to je? Jaký baťůžek zní? Oh, fakt že jo! Ukaž mi ho! Co to je? Absolutně nevím. Ukaž to... Hold shift se shiftem, jo. Tak nevím. Ukaž to. Si to. Ukaž baťůžek. Joha, počkat, já ještě jsem dostala tohle. Twitch Shader Naga, level Joha, Twilight. Can be applied to... Hold shift, can be applied to chemical... Oh, já vím, co to je! Oh. Víš, co to je? Uděláš mi fotku? S hlavou. No. Počkej, ty to mám... jo, klidně, ale já myslím, že to budeš mít na hlavě. Zkus to dát na hlavu. To nejde na hlavu, to je trofej. Fakt to nejde dát na hlavu? No, nejde. Já si hlavně nemůžu sundat vůbec... Jaha, Curse of Binding. To je divný, že to nejde dát na hlavu. Vždyť je to trofej, to není hetka. Já si to chtěla na hlavu. Ježiši. Ale počkej, co tady mám? Twit Twilight Shader Back. Mm-hmm. Mám takovej dojem, že ten Twit Shader, takže to je věcička, kterou můžeš potom dát prej na nějaký ty zbraně, jak bude mít kolem ty naší bejsky. Jo, jasný. Protože tady na to koukám, třeba Chemical Thrower, Railgun, Minecart, Balloon, že v podstatě dáme jakoby, že to bude jinak vypadat. Jasný. Jako skin. Jo, jasný. To je docela ale hustý, to jsem třeba nečekal. Hustý. A tady ta věc... Oh! Jo, tam to jsem otevřel a získal jsem z toho taky další jo. Baťušek. Takže máme dva baťušky a úplně jiný. O, super. Počkej, tak to, kam jdem teď? To si vezmu, jak se všem měla nalepená. Můžeme tím pádem teď kouší na to Liče. Ale ten je strašně těžký, víš to? Ne, to je úplně easy. No, když myslíš. Já si pamatuju, že byl vždycky je easy, stačí, když jenom on na nás bude házet ty koule a my to budeme odpalkovávat. No to sice jo, tak když myslíš. Já ti věřím, Maki, ty jsi profesionálka v Minecraftu, takže ty to dáš. No to jo, jenže já umím jenom teorii. No jo, teďko přicházíš na tu praxi, ty jsi to jako takovej ten, co se prostě naučil, vystudoval školu. Tím, že koukal na videa. Jsiš blbec. A teď to musí aplikovat v praxi. Hej, a kam že jdeme? No stačí se mě portnout. Já. Já už jsem u něj. A už u něj nemáme ten podělaný, ty podělaný čtverce. Ano, Maki stále kašle.
Nech mě bejt. Vždyť v pohodě, já nic neříkám. Já se mezi tím najím. Než po něm půjde, Maki, jo, chce zabíjet zase. Pardon. Ten havrančem po mě díky tobě, nebo ty jsi mě flákla. Já jsem tě flákla. Ty jsi zbetek. No jenže já nevím, kam on zdrhl, je tady. Já se kouknu rychle ještě na ty advancementy, koukám, že si dokonce můžeme vykraftit i... Mám dvě pírka. I, můžeme si pay Maki vykraftit i Naga Armor. Jo jo jo, to jde ze všeho. Já jen přemýšlím, kouknu se rychle. Naga Armor... Ale budeme potřebovat vendotorčky. Mám jich strašně moc, takže v klidu. Jenom koukám, jako jak je silný. Má 7 armoru. Bacha, zombík. No, není zas tak dobrý, teda bych se přiznal, ale je jich celkem dost, no, koukám. Malej. Proč je po mně ten malej hajzlat? Nevím, asi se ti líbí. Mně se nelíbí. Teda, ty se mu líbíš. He, to už dává logiku. Dobrý, tak... Jo, je tam takový jeden velký. Bosí. Já ti jdu pomoct, já si to udělám taky tady tou jouru. Jdu zničit ten. No, on je to pěk, do něj třískám, tak on mi ubírá život. Ou. Dobrý. Se. Jeden zombík mrtvej, jdu ti pomoct. Zabraš, to bychom taky měli. Pohoda, klídek. No, tady máme to schodiště. Který je teda docela těžký, abych se přiznal. Jo, tady mám čestku. Maki. Cukr, papír si vezmu. Maky si tam lutí čestku a tady boju. No jasný. Proč by ne? Dobrý. Aspoň se zbavím věcí. Já bych si vzal možná do inventáře nebo do ruky. Ježišma, co tady furt mám ty blbosti? To zničím. Nahned. Tak, tady to osvětlíme všechno. Dobrý, musíme si pomáhat Maki tady už, jo? No jasný. A Maki pak, tak co máme tady v čestce? No co? Tady mám další čestku určitě. Jo, já tady mám... Pojď za mnou, Maki. Jo, počkat, mám čestku. Mám tady poušny. Pavouky mám tady. Poison to nechci, to taky nechci. Já jsem zabil pavouky. Pozor, budeš tady mít možná někde nějakou tu knihu, jo? Knihu? Nebo něco lezl... No, takový ty oživlý knihy, to neznáš? Jo, vím. No, tak bude určitě lítat knihy. To bude srandička. Dobře, já už mám jenom 4 torčky, jo. Hlavně nepadej skrz ty díry. V pohodě, když tak umřu. Jak máš jako? Mě na svědomí. No, ani omylem. Je, slepice. Je, lič už tady je za chvilku. Jo, ten je nahoře, no. Já už jsem úplně nahoře. Ok. Cípneš už ty skeletony podělaný? Dobrý. Je tady lapis. WTF? Rare Spring Skeleton of Wii? Co jo, to sakra? Jo, něco je. Tam se šasy ty. Dobrý, je mrtvý. Už ty mám torčky. Nechceš jít za mnou? Na co, když jsme na stejném schodišti, akorát v protisměru? Tak já torčky mám, že jo? No vždyť já už jsem tady. Dobře. Já se jenom zbavím bordelu. Tak se zbav bordelu a jdeme po něm? Je, mám kukýsky. A nebo nepotřebujeme nějakou věc proti němu, nebo... Víš co? Ani ne. Tak jdem proti němu, jdem na něj. Twitch! Je tady. Počkej, já mám dokonce... Počkej, jsou dva? Ne, to je jeho ochránce. Jo, to jsou ty ochránce. Dva jsou ochránci, jeden je hlavní. Tamhle ten je hlavní. Vidím. Tak nejdřív ty ochránce? Ne, ty ne, ty vůbec do nich nemůžeš. Nebo můžeš? Počkej, Maki, ty tím, že do nich doješ, nemůžeš do nich takhle flákat. Ale vždyť on má i ty štíty, jestli si jste všim. Já vím, a ty musíš ty štíty právě zničit. Vždyť jo. Sakra, zničil mi štít. Pojď, vystřel po mně. Do háje. To musíme nějak udělat, to musíme nějak udělat. My musíme říct, že já fakt ty štíty, že vám zase portnu na mě. Musíme to prostě nějak odstřelit na něj. Teď už má jenom dva štíty. No, koukám. Boha, nemám hápka, to nemám hápka, Maki. Jsi tam na to sama. Já taky hápka nemám a mám obraz. A druhý obraz. Ale slepice, tu nemám. Pardon. Vážně? No jo, mě schází. Já mám tři kohouky, ale nemám slepice. Tam je milion skeletonů najednou. Kde? Dudou. Na druhé straně, víš? Aha. Já mám 3 životy. Vyhýlej mě to, nebo ne?
Proč mi to nechce vyhýlovat? Já jsem nedostal vůbec žádný heal, nic. Ale neumřel jsi. No, díky ti to říkám, že jsem tam všichni šli po mně. Pojď sem. Liči. Teď to je skeletonů, boha. A už má jenom jeden. Super. Tak on to furt hází ale po tobě, no. Já a zase tady... měla obrazy. Třeba tady koukám furt na něj a on to nehází vůbec. Hmm. Tak házej ty tvoje orby, dělej. Nechci to po mně hodit. Házej to. Házej to, dělej. Paráda, teď už můžeme zabít, tak jdem po něm. Já mám málo životu. On hází ale zombíky tady po nás, no tak. To nevadí, to zvládneš, Vendo. Nesvládnu. Ale. Ježišmarja, kde je? Zombík. Vše jsou zombíci jenom. Flákej do něj. To půjde, to půjde. Yes! Jo, v klidu. Co já beru věci? Máme to. Máme červenou hůlku. K čemu je červená hůlka? No? Maky, no? Co mi k tomu povíš? Máme další baťůžek a jinej. Maky, no. Ano? No, jo, jde za tebou zombík. Já jsem ti to hodila. Aha. Scepter of Life Draining. Uděláš já mi můžu fotku? Vysávat z někoho život. Třeba z tebe. Uděláš mi fotku? Jsi blbej, nech toho. Vysávat z tebe život. Ježíš, mám maky. Dobře, tak tohoto dáme na úvodku, jo? Jako. Bude zajímavý. OK. Takže jsme v podstatě zabili dva bossy. Jinak, co si dostala ještě z něho? Vyházej to všechno. Mám bílej. A tenhle. Oh. Hezký jsou, ty hned uklidím. Ok, to potom můžeme použít. A pak jsem dostala vlastně jenom chestplate goldovej, ale nic moc přímě. Mm, jasně no. Ukáž. Unbreaking 3, no tak to je k ničemu no. To je škoda. A pak meče, ale to taky k ničemu. No tak goldový no. Ale dobrý, v tom případě, my jsme teda udělali teda... liče, koukám. Aha. A my co teďko bychom teda měli udělat? Buď budeme potřebovat teďko Stroganov, to je polívka, která nám dovolí jít proti hydře. Ano. Nebo můžeme jít proti tý proti tý sněžný princezně. Ano. Ale na to potřebujeme ještě nějakou věc právě z toho Yetia. Takže aha, to bychom teoreticky mohli potom dělat speciální díl, kde bychom zabili Yetiho. Dobře. A zároveň tu ženskou. Dobře, já jsem dole už. Jasně. A nebo můžeme jít ještě na nějakého toho čempiona, toho, jak jsi říkala, nějakého toho King Tom, no, nevím, co jak on se jmenuje. A nebo jak tady koukám, že ještě napsáno, že find the lamp of cinders in the troll case and you can burn away the torn barrier. Jasně, potom musíme najít takovou lahvičku, jakoby s olejem, který se dá zapálit, aha, aby jsme mohli zničit trny u jednoho obřího zámku. A mám dojem, že ten zámek je právě jakoby poslední ale lokace, kterou právě to, že můžeme udělat. Jo, víš to, že u toho hradu je taky drak? Fakt? No, hned vedle. Hned vedle, jo? Hned vedle, no. A chceš ho zkusit? No, mohli bychom, já se jdu kouknout, co tam je. Dobře. Dej mi chvilku. A nebo se můžeme kouknout na tu holku, jestli chceš potom. Co jsem já objevil předtím. Je černý, ale nevím, on je dole strašně. A je tam strašně od zombíků a skeletonů. Prostě tady je nejhorší na tom to, že my musíme zjistit, jestli to je teda holka nebo kluk, protože no, pokud to nezjistíme, tak jako, no takhle, pokud to bude už to kluk, po mně pálí a já jsem mrtvá. Oh. A to bylo zase opět přezeď. Hm. On se fakt dokáže probugovávat, no, to je pěkně naprv. Tady mám toho draka, to je on, podle mě. Jo, vidím tady děuru, už mě taky zapaluje, WTF. A to tam ani nejsem u něj! Jo, já jsem tam taky nebyla.
Prostě musíme zjistit, jestli to holka nebo kluk. Pokud je to holka, tak by měl cenu za... mělo by to celkem dost velkou cenu. Tam jít po něm. A já do té doby umřu asi, ne, dobrý. Už jsem si myslel, ale tak že... se tam zkusíme nějak prokopat a zjistíme to. Mně tak napadlo, že bych možná z něho mohl vysát ten život. A to by možná šlo, zkus to. Sice jako zničíš hůlku, ale jako ta hůlka je úplně k ničemu, když se to tak vezme. No, ona byla jako pro toho ličenou hlavně. Pak tam máš jako, že jo, tu s tím, s... Cítniska. Ty už zase... Jsem mrtvá. Hrozný ten zvuk, ty krása, docela dost takový divný. A jak může vědět, že tam seš? Jo, to by mě taky zajímalo. Maky, neportuj se na mě furt. Cože? Portuj se na tu smrt. A já se portuju na tebe. Ty jsi no, kousek. Boha. Tak třeba příště. Kouknu tady z té druhé strany, třeba uvidíme, jestli je holka nebo kluk. Mě od té doby zničí. Paráda! Já jsem byl prej přeměněný v KFC. To je fakt super. Mě zapálilo a byla jsem daleko, jo? A nikde tady není voda. Jo, já mám vlastně vodu. Takže poslední smrt. A já bych se taky možná mohla najíst. To bys mohla. Že jo. Počkej, já to schválně zkusím, jo? Prokopu se znova. Dělej, prokopej se do té doby, než tě zabije. Ale ona je strašně rychlá. Hej, tak to zkusím úplně někudy jinudy. Tak jsem zase KFCčko. Lidi, tak jsme zjistili, že to je teda holka. Ale co je horší, je to level 5, nebo stage 5, což značí, že to je ještě daleko silnější drak, než jsme porazili včera. Minule. No, takže absolutně nemáme šanci. Nemáme šanci vůbec. Nebo aspoň momentální šanci. Teda momentální chvilce. Takže necháme si to tady. Máme označený, že ten drak je momentálně tady v té zóně, dělali jsme si tady waypoint na něj. A někdy se v blízký době na něj zase potom jakoby nějak potom vrhnem, ale musíme se na něj nějak pořádně připravit, takže potřebujeme lepší armory a podobně. A budeme potom lovci draků a budeme mít svoje vlastní... Budeme lovci draků. Jo, budeme mít svoje vlastní draky a bude to super. Těším se na to teda, protože doufám, že z té holky teda toho vajce dostaneme. No ale dneska bych to asi ukončil, porazili jsme Nagu, porazili jsme Liče, udělali jsme toho fakt dneska hodně a uvidíme, kam se dostaneme příště. Tak zatím jo, mějte se a zatím čus. Čus.